Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude 10 věcí, co nesnáším. Dneska mám jako hrozně dobrou náladu, protože jsem byla nemocná. A dneska už mě je dobře teďko a krásně svítí sluníčko a teď prostě, teď jak začne být jakoby teplo a bude za chvilku leto, tak budu mít hrozně dobrou náladu, takže budu mít jakoby víc náladu točit, takže budou možná nejlepší videa takový, že mě to bude víc bavit, tak jako takhle. První věc, kterou já úplně nesnáším, je, když mi někdo neodepisuje, prostě já někomu napíšu a on mi neodepíše. A já se ho třeba na něco zeptám, jo? Když mi třeba, jako chápu, když třeba nemají čas nebo nestíhají nebo tak, ale třeba, když se ho na něco zeptám a on mi neodepíše, vůbec jako mi neodepíše, tak mi to přijde, jako kdyby jako byl hrozně namyšlený a myslel si, že něco víc, tak proč by mi jako potřeboval odepisovat. Třeba jako já vím, že třeba youtuberky neodepisují na hodně věcí, třeba jako když mi někam napíšete, tak oni vám třeba neodepíšou. Tak jako takové to jako občas přijde, ale tak jako chápu to, jo, ale nemám rád, když mě nikdo neodepisuje. Taky naprosto nesnáším, když se nudím, protože se nudím fakt často. A proto mám ráda, to jsem říkala bez toho faktu u mě, že když mám něco víc jakoby na práci a prostě nestíhám, tak to mám radši, protože když se nudím, tak to je fakt strašný, protože já nevím, co mám dělat. A už ani ten mobil mě potom nebaví, nikdo nepřidává videa, no hrůza prostě. Potom naprosto nesnáším migrény, jinak kdyby někdo nevěděl, co to je migréna, tak je to velká bolest hlavy, já jsem to zdědila, mám to od 7 let, myslím, že, a pak jsem to nějak od 9 začala mít pravidelně, no a je to naprosto hrozný, nechtějte to mít. A potom nesnáším, když jsem nemocná, což teďkon jsem, ale už mi je dobře, jenom mám rýmu, tak mám takový divný hlas. Když jsem nemocná, anebo když mi je zlé, to je fakt hrozný a myslím si, že to nesnášíme asi všichni. Taky naprosto nesnáším, když musím něco se učit anebo něco dělat, co mě nebaví anebo mi to nejde. Viz škola, jelikož ve škole to asi tak všichni nějak známe, třeba nás něco nebaví, ale stejně se to musíme učit, musíme to dělat. Jo, je to blbý, ale je to škola, no a je to hrozný. Naprosto nesnáším horory, žádný jsem nikdy neviděla. Což trošku nedává smysl, jak můžu nesnášet něco, co jsem ještě nikdy neviděla, ale já se jako nerada bojím, takže nesnáším horory. Když je něco pomalý, to je fakt hrozný, třeba internet. Jako já bych do toho počítače normálně mlátila, což já teda do něj mlátím, jako když jsem fakt úplně nervózní z toho. Takže to je fakt taky hodně blbý, když je něco pomalý. Ještě úplně nesnáším, když prostě někdo mluví strašně moc anglicky. Jako, když mluví někdo anglicky s přízvukem, tak to docela chápu. A jako, hlavně v Česku. A teď prostě, když to úplně někdo přehání, to bych za to tak zabíjela, mám na něj úplně nervy. Jako chápu prostě, když má někdo přízvuk nebo tak. To jo, ale když úplně něco strašně moc vyslovuje, aby to bylo hrozně, hrozně skvělý, tak mi to úplně strašně moc leze na nervy, naprosto to nesnáším. Nesnáším pomluvy a přetvářky, přetvařování. To je hrozný, prostě já sama nepomlouvám, takže jako prostě je to takový, je to hnusný pocit a asi to možná všichni známe. Nesnáším, když někdo místo odběratelů říká odběratel. Prostě je to odběratel. Třeba když někdo říká, mám 1000 odběratel. Já to fakt úplně, já bych se to tak vraždila, a když to někdo říká, já vím, že to říká nici, to je tak strašný, já bych se to zavíjela fakt. To je hrozný, je to prostě odběratelů, koho to, 1000 odběratelů, ne odběratel, co to je za skloňování, panebože, to je úplně hrozný, když to někdo říká, hruza. Taky nesnáším, když někdo říká hm, jakože třeba mu něco řeknu a on jako hm. Ale když jako říkám hm, tak jako že mám o to zájem a jako neví, co na to říct, a když mi někdo řekne hm, nebo když mi někdo napíše hm, tak je to jako hm, no, co jako, co mi tím chceš říct, jako, a úplně jako, pff, jako, nezajímáš mě,
nebo něco takového, prostě jako vážně, myslíš, že mě to zajímá, hruza. To už říkám, to je za potisícátý hruza, ale ona to je hrozný, když to nesnáším, že jo. A jinak takový bonus k těm deseti je, když se ztratím v obchodě. To je fakt hrozný. Schválně, můžete mi napsat, ztratili jste se někdy v obchodě, jakože neztratili, jakože jste potom nemohli ty rodiče najít, jako jo, nemohli jste je najít, ale jako našli jste a nemuseli jste jít na nějakou pokladnu, teda mně se to aspoň nestalo, jo. Ale je to takový hnusný pocit, jako i když jsem jako velká, když to tak řeknu, tak prostě to je úplně strašný. Já si připadám, je to prostě úplně hrozný. Kdyby schválně můžete napsat, jestli to taky nemáte rádi, já to teda naprosto nesnáším. No a to je konec dnešního videa. Já doufám, že se vám video líbilo, že už jsem vypadala trošku, že mě to víc baví. Doufám, že vypadám teda, že mě to baví, protože mě to baví. A jinak mě jako všechny videa baví, ale teď jsem měla fakt hodně náladu, že jsem prostě chtěla to natočit. Tak jsem šla, sedla si a šla jsem a natočila to. Jinak už je 7:30. A vy to vlastně, no, prostě je světlo, vidíte to, jak je tady světlo? To je tak skvělý, to úplně miluji na létě. Já se tak těším na léto, napište mi, jestli se taky těšíte na léto. No a to je všechno. Končím video a uvidíme se u dalšího. Ahoj.